diváci. Pojďme spolu pozdravit našeho oblíbeného doktora a léčitele Mikuláše Štefana. Štefane, ahoj, buď u nás vítán. Teda u nás. Ahoj. Buď vítán. Teď nejsem momentálně ahoj. U nás ve studiu, si u sebe. Ahoj. Je mi to líto, no. Je mi to líto, raději bych tam byl. Řekl jsem minulém rozhovoru, že zbožňuju Prahu a Čechy a český národ a moravský národ. A tímhle se chci poděkovat za jejich vděku a inteligenci a přístup vůbec k duchovnu a k energiím a k tomu, jak jim pomáháme. Opravdu. Nechci tím nikoho urazit, žádný jiný národ, ale přistupují k duchovnu a k energiím a vůbec k pomoci od jiných fakt krásně, inteligentně a za to jim ze srdce děkuji. Opravdu ze srdce. A chci popřát všem, co nám rozumí. I český, i slovenský, i všude, i všelijak. Pevné zdraví, bez korunky, klid duši, pokoj duši a víc smíchu a víc úsměvu. A vychutnávejte si víc život. Protože navzdory nebo díky situaci, v které jsme všichni na celém světě, bychom se měli otočit právě teď víc do sebe. Uvědomte si, že už hodně let jsme se otáčeli na venek, na vnější svět, na výkony, na známky ve škole, na dobrou práci, na dům, na všechno materiální. Takže vždycky můžeme najít jiný pohled na věci. Můžeme najít pohled, není to katastrofa, není to na nás narafičené, aby nás všechny vykinožili nějaké zadní vlády, ale buďme vděční korunce a komukoliv, kdo to tady způsobil, jakkoliv, že konečně máme šanci se otočit do sebe. Ano. A nemluvím tady o nějakých Alžbětko a všichni, co nás poslouchají, hyperezoterických meditacích a transcendentálních meditacích. Co kdyby jenom jsme začali pozorovat své vlastně dýchání? Jestli je dost hluboké, jestli je dost takové, aby nám dalo kyslík nášmu celému tělu. Co kdybychom si začali pozorovat jenom činnost našich srdc, našeho srdce? Jo? Jak bije? Rychle, pomalu, plně, plice. Co kdybychom začali pozorovat třeba jenom naše trávení? Co sníme a jak se potom cítíme? Nemusíme hodiny meditovat a dělat hyperezoterické věci, ale ta lockdown, to uzavření a to, že nám nedovolí ani jít ven, bychom měli otočit na radost. Můžu sedět uvnitř bytovky nebo domu a koukat se ven. A když sněží, tak se těším proto. A když prší, tak se těším proto. A když je mlha, tak se těším proto. Rozumíte mi snad? Najdeme navzdory situaci nebo díky situaci ve všem opravdu radost. A to nekecám nějaké optimistické, euforické keci. Jenom to nás zachrání. Protože strach a přebytočný strach, víte, co nám dělá. Zničí nám imunitu. A když nebude imunita, tak schytáme cokoliv, co potkáme. A to nechceme. Nebo, jestli jsme to už chytili, tak navzdory tomu, že se nám těžce dýchá, se pořád ještě můžeme radovat, že ještě dýcháme, že ještě nám bije srdce. Zveřejnil jsem na YouTube a na mé facebookové stránce, a není to reklama na mě, jenom aby si to lidé všimli, takový krásný bílý pejsek je tam zasněžený na té nahrávce a dávám tam praktické návody, co dělat, když jsme už schytali. Nevím, jestli to chceme zopakovat, ale chci lidem říct tohle. Jste silný, jste výborný a jste zdravý. Víte proč? Minimálně 50-60 let my a naše děti a případně vnoučata jíme piliny. To znamená nekvalitnou stravu, v které nejsou výživné látky a vitamíny. Ozařují nás nejdřív rádiem, potom telkou, potom Wi-Fi, potom 5G. Ozařují nás každé strany. Pijeme nekvalitnou vodu. Jíme nekvalitnou stravu, protože půda je nekvalitná. A hlavně dýcháme už
nekvalitný vzduch. A víte co? Víte, proč bychom se měli těšit? Pořád žijeme. Ještě pořád jsme živi. Co to znamená? Že jsme silní a vydržíme všechno, co nám kdokoliv dělá. Vzpomeňte si na vojny. Kolik bylo konfliktů a vojen posledních 50-60 let. A my jsme stále tady. A je to krásné. A ještě něco. Jsme silní a jsme nejstatečnější, nejodvážnější a nejchrabrejší, protože jsme právě teď tady, na téhle planetě Zem. A naše duše věděli, co budeme zažívat. A naše duše to chtějí zažít. Čili proč bychom neobrátili tu situaci raději v náš prospěch? Těšme se z toho. Já vím, já cítím s lidma. Ztratili jsme práci, nemáme příjem, máme hypotéky, máme leasingy. Co když nám to vemou? Co když nám tohle všechno vemou? Vždy je nějaké řešení. Vemou mi auto, výborně, budu chodit pěšky. Jo? Vemou mi dům, tak se nastěhuju k babičce, někam na venkov a budu si pestovat svou zeleninu a ovoce. Nejsem nepřiměřeně entuziastický a euforický, jenom chci otočit ten strach, beznáděj a obavy na zdravý strach, beznáděj a obavy. Čili minimalizujme, Alžbětko a všichni, co nás poslouchají, maximum. Kdybychom byli ne pesimisti, ne optimisti, ale realisti, tak zamyslíme se nad tím, co maximálně se nám může stát. No co? Vemou mi auto, vemou mi byt. Tak budu mít blížší vztah s někým blízkým, příbuzným nebo přítelem. A v nouzi se uvidí, kdo je můj opravdový přítel. Co když je tohle všechno jenom to, že něco, co stejně už nefungovalo a nemůže takhle fungovat dál, se ukončí a my začneme něco nového. Ale nečekejme to od systému, od vlády. U sebe je třeba začít. Začnu u sebe. Víc se směju, víc se usmívám. Víc si vychutnávám, co je venku, ale i co je ve mně. Jsem víc vděčný za všechno, co ještě pořád mám. Ještě pořád dýchám, ještě mi bije srdce, ještě se můžu ráno vyprázdnit na záchodě. Ano, nedělám si prču, i za to můžeme být vděční. Ještě se můžu najíst, ještě můžu pozorovat svůj žaludek, své břicho, jak reaguje na maso, na zeleninu, na cokoliv. A zapamatuju si, tohle jsem koupil v tomhle obchodě. Je mi potom špatně. No tak tam už nepůjdu nakupovat. Půjdu do jiného obchodu nakupovat. Pozorujme víc sebe a začněme od sebe. Protože tohle jsme chtěli zažít jako duše. My jsme chtěli zažít to finále. Neříkám, že přijde konec světa. Finále je tady. Ale ke všemu se můžeme postavit radostně a těšit se ze všeho. Nejsem přehnaný optimista, jsem realista. Proč se z toho nemůžeme těšit? Uzavřeme tohle období lidstva. Uzavřeme ho. Korunka přišla jako očistný proces. Co jsme doteď dělali špatně? Nebo špatně neexistuje, nesprávně. Nenáviděli jsme. Hněvali jsme se. Záviděli jsme. Měli jsme úmysl těm druhým škodit. OK, tak jsme si přivolali takové energie, které teď slouží tmě a bohužel přivolají jakékoliv vírusy nebo bakterie. Uzavříme to. 31. prosince nebyl konec roku, pozor. Konec roku bude 21. března 2021. Až tam začne něco nového. Do té doby je moc moudré a správné uzavřít všechno, co jsme doteď neuzavřeli. Udělat velké rozhovory s lidmi, s kterými máme napjaté, nedokončené, nehezké vztahy. Uzavřít to nějak, aby nepokračoval ten hněv a nenávist. A 21. března začít od nuly. Jestli smím, řeknu vám, napsal jsem si to trošku tentokrát poznámky, třeba podle postavení hvězd a planet 13. a 14. února
je výborná šance na očistu, na veľké rozhovory, na smíření se s lidmi, kterým asi nerozumíme, nebo kde máme napjaté, nehezké, neukončené vztahy. Další dátum je 14. duben, potom je 29. květen, ale hlavně do toho 21. března bychom to měli očistit a začít něco nového. Ale u sebe, ne u jiných. A abych vás trošku i usmál, víte, proč se tomu říká pandemie? Protože průměrná panda, ten macko, to zvíře, bílo-černé, průměrně za den se stravuje 12 hodin. Za den se stravuje 12 hodin dohromady. A lidé v karanténě to dělají taky, když jsou zavření doma, protože se nudí, nechtějí pozorovat sebe. Nechtějí pozorovat sebe a své trávení a srdce a dýchání. A už mají toho dost těch bu-bu-bu z telky, kolik lidí zemřelo a kolik ještě zemře a kolik jsou pozitivních. A tak mají strach a obavy a tak se nudí a neví, co se sebou, protože nechodí ani do práce, že se taky stravují víc než 12 hodin denně. Tak se tomu říká pandemie, protože napodobňují tu pandu. To je to tak. Ano. Smím vám říct ještě něco. Nechci mít monolog, Alžbětko, já chci mít dialog, ale ujasněme si něco ještě. A teď trošku budu vážnější. Promiňte mi to na chvilku. V těchto časech je to, že když někdo schytá, myslím tu korunku nebo cokoliv jiného, a špatně se mu dýchá, nebo má ucpané cévy, zahuštěnou krev, srdce mu nefunguje a áno, nestraším nikoho, ale na mě se obrací teď hodně lidí, kteří skončili po mírném průběhu. Trošku jenom těžké dýchání, trošku tlak na hrudi, trošku jenom zvýšená teplota 37,2, 37,3 a řekli si, já to vypotím, já to dám. A hned fyzická aktivita, jogging a sauna a všechno. No bohužel jsou to i mladí lidi, pozor, ne nad 75, 30, 35, 40 letí lidi končí na koronárkách. Protože tenhle vírus je mnohem agresivnější, mnohem, než ten, co tady byl minulého roku v únoru a březnu. Ještě jednou, nevtipkuju teď a nestraším vás, strašení máte dost, já jsem jenom realista, je mnohem agresivnější ten vírus. A napádá krev, zahušťuje ji, ucpává cévy, napadne srdce, ale pozor, napadne i slezinu a lymfatický systém. Čili tím pádem se to tělo nedokáže regenerovat už a očišťovat se. Potom se to odrazí na ledvinách, přes ledviny a nadledviny na hormonálním systému. Dělá to lidi nespokojenějšími, stěžujícími se, agresivnějšími, výbušnými. Proto je tolik konfliktů v rodinách. Čili i zatím je korunka. Nevymlouvejte se na to pořád, když je konflikt, ale je něco zatím. Jo? A tím, že se krev zahušťuje, i mozek není dost prokrvený a prokysličený, čili ty lidi jsou nekoncentrovaní, extrémně unavení. Co s tím budeme dělat? Ty tři body, co jsem vás učil, v minulém rozhovoru, Alžbětko, u tebe, u vás, cesty k sobě, můžete tím posílit a posilnit i své orgány. Třeba špatně se vám dýchá, tak 3, 5, 7 minut budete posílat plicím, plíce. Mám vás rád takové, jaké jste, zahleněné. Přijímám vás takové, jaké jste, zahleněné a odpouštím si sobě, že jsem vás takové vytvořil. Nevěřte mi, udělejte to 3, 5 až 7 minut v jednom kuse jako takovou mantru a ty minuty se snažte soustředit na plíce. Cítte je, jak dýchají a promlouvejte k ním. Stejně můžete posilit jakýkoliv jiný orgán. Srdce. Tak promluvíte k srdci.
ledviny, promluvíte k ledvinám. Nebo udřete si něco, koleno, záda, i bolesti takhle můžete odstranit. Jenom posílejte ty tři body, co jsem vás teď učil, 3, 5 a 7 minut do toho orgánu. Je normální a nenaštvete se na sebe a neodsuzujte se, že mezi tím mám odběhnou myšlenky. Zavřela jsem plyn, zavřela jsem poklop na záchodě. Vymýšlím si, abych vás trošku usmál. To je normální. Nezlobte se na sebe za to. Pomalu se vrátím k plíci. Nebo do bodu té bolesti. Nebo do orgánu, kde vím, že mám rakovinu nebo metastázy. Posílíte tím své orgány. Můžete to dělat víckrát denně. A ti z vás, co jste schytali, si říkejte přes den 100 000krát denně, děkuji a vím, že jsem zdravý. Když přijde strach, uvědomím si, zase se bojím toho, že zemřu a nechám tady to všechno, co mě stejně jenom štvalo doteď a neuspokojovalo a nevychutnal jsem si ani ten dům, ani to auto, protože jsem se otáčel na vnější dění a neuvědomoval jsem si, že mám být vděčný za to, co už mám. Proč je vám líto, když to tady necháte, když vás to doteď štvalo? Žili jste doteď? Opravdu jste žili? Těšili jste se z toho, že dýcháte a žijete? Jestli ne, proč to tady neopustit? Ne. Nechte si tu inkarnaci, nechte si ty těla, ale pracujte na tom, aby vám ty těla fungovaly. A teď řeknu, dovol mi Alžbětko a vy všichni, ještě jednu vážnější věc. Hodně lidem teď pomáháme na dálku. Hlavně krásný, inteligentní český národ a moravský prosí o pomoc, ale i ostatní. Nechci nikoho urazit, hlavně ne Slováky, kdy tady žiju. Ale děje se to, že dojde opravdu k náhlému úmrtí blížného nebo někoho blízkého. Odevzdám vám teď tajemství a já tam potom hore v duchovním světě za to zaplatím nějak, něčím. Když někomu zemře někdo, už jakýmkoliv způsobem, to nemusí být korunka, jakýmkoliv způsobem, jasně, že to bolí, jasně, že jsme ještě chtěli spolu hodně věcí dělat. Jíst, ladit se navzájem, jít někam na procházku, cokoliv jsme ještě chtěli dělat. Dlouhé rozhovory, cokoliv. Vyslechnout si nějakou píseň ještě. Tolik jsme měli ještě plánů, které jsme si neuvědomovali, než ta osoba s náma byla. A chtěli jsme té osobě říct, jak moc si milujeme a jak moc si vážíme, že jsme se i v této inkarnaci potkali. Ale už nemáme šanci, protože zemřela a možná jsme neměli šanci to říct, ani když ta osoba umírala. Bolí to, přijmeme to a uděláme ten rituál, který vám teď prozradím. Dlouhá tisíce let to bylo tajemství, ale s láskou vám to teď odevzdám. Moc vám to pomůže a pomůže to i té duši, která odešla z těla. Vždy počkejte aspoň do pohřbu. 3 dny po pohřbu se tohle, co vám řeknu, smí dělat nikdy nedřív, protože ta duše ještě je tady, ještě si snaží uvědomit, že už není v těle, ještě se vás snaží kontaktovat nějak a má 42 dnů na to dost energie, aby sama bez pomoci šla do světla domu. Když prošvihne těch 42 dnů, tak už nemá dost energie, aby odešla, ale vy jí můžete pomoct. Já to dělám hodně let v každém životě, že posílám ty duše zpátky do světla. Jak jim pomůžete? Úterý, čtvrtek nebo sobota jsou nejideálnější dny, protože tam je otevřený kanál do duchovního světa, minimálně do 4. dimenze, kam by ty duše měly odejít. Ale i do 1. a 2. dimenze ještě máte kontakt. Čili úterý, čtvrtek nebo sobota si vemete malou bílou svíci, ale fakt bílou, nikdy nepoužitou, novou, takovou, co za 2-3 hodinky sama shoří.
pozor, opakuju, a je to moc důležité, nesmíte ji v žádném případě sfouknout. Nesmíte v žádném případě dovolit, aby kdokoliv ji sfouknul, a nesmíte dovolit ani to, aby ji sfouknul třeba průvan, když otevřete dveře a vyjdete ven z toho prostoru, kde jste dělali ten rituál. Čili zabezpečíte si takovou svícen, kde ta svíčka shoří sama, úplně sama, bez vašeho zásahu, dotla. Řeknete každému v rodině, teď 2-3 hodiny mě nesmíte nijak vyrušit. Telefony, telky, všechno vypnete. Když zapalujete svíci, řeknete nahlas na ten plamen, zapaluju tuhle svíci jménem duše, řeknete křestní jméno. A potom si zaspomínáte na úplně všechno, co jste s tou osobou zažili, ať to byl kdokoliv. I krásné, i bolestivé, i napjaté, i uvolněné. Co nejvíc zaspomínejte na všechno, co jste společně zažili. Jestli ta osoba měla něco moc oblíbeného, třeba já, marcipán, jo? Ale nějaké jídlo nebo konkrétní pití, víno, pivo, něco konkrétního, můžete nalít do sklenice té osobě i sobě. A nelekněte se, jestli z toho jídla anebo sklenice fakt ubude. Je to normální. Duchovní svět takhle funguje. Dělejte to hodinu, dvě, tři, kolik zvládnete. Plačte, smějte se, křičte, vydejte ze sebe úplně všechny emoce a po hodině, dvou, třech, když budete unavení, řeknete na plamen svíce křestní jméno. Třeba Miroslav, manžel můj, děkuji ti za všechno, co jsme spolu zažili. Choď teď do světla a pište mě tam, když přijde můj čas. A tímhle je rituál ukončen. Nesmíte sfouknout svíci. Můžete jít mezi tím na toaletu, do kuchyně, na píce. Všechno můžete, ale pozor. Nesmíte v žádném případě opustit budovu, než hoří svíce. Čili ty lidi, kteří žijí v domech, ten dům nesmíte opustit hlavním vchodem a nijak. Smíte jít do ložnice spát, ale tak, abyste nevyhořeli. Čili pozor na svíci. Smíte jít na toaletu. Ti, co žijete v bytovkách, smíte jít na toaletu a jít do ložnice a spát, ale prostor toho bytu v žádném případě nesmíte opustit. Rozradil jsem ten rituál svým pacientem. Hodně let. I ve Vídni, i na Slovensku, i všude, kde jsem pomáhal, i v Maďarsku. A mám zpětnou vazbu a lidi byli moc, moc vděční za to, když to udělali, jak moc jim to pomohlo se s tím vyrovnat. Dělejte to. Odteď to víte. A omezují vás jenom nevědomosti. Čili všechno, co víte, cokoliv to je, byste měli používat na to, abyste pomohli sobě a svému okolí. Je jedno, co to je. Nemyslím tím samopál. Jo? Víte střílet a budete zabíjet sousedy, to tím nemyslím. Ale to, čím zmírníte utrpení a strach a nenávist a hněv a trošku do tohohle tmavého světa donesete světlo, to používejte. Je to stejné, jako kdybyste měli raketu, a mohli byste letět na kdekoliv do vesmíru a vy byste to zkusili na kole. No povede se vám to. A naopak, když máte raketu a kolo, nepůjdete přece do potravy nakupovat raketu. Čili vždycky vycítte vy sami, co je teď v této chvíli nejsprávnější, abych změnil své utrpení a utrpení svého okolí. To jsem jenom chtěl zveřejnit, ať to používáte všichni. Moc vám to pomůže. Štefane, moc ti děkujeme za moudrá slova. Ve všem s tebou rezonuji a prostě mluvíš nám ze srdíčka. Prosím tě, ještě mě napadla jedna věc v rámci zapálení svíčky a pozvání, přizvání zemřelého k rozhovoru.
Mnoho lidí by rádo poprosilo o odpuštění nebo odpustilo tomu, který zemřel. To odpuštění patří samozřejmě do toho, že vyhradit si čas na to mezi sebou udělat odpuštění, viď? Je to to, co jsem teď zveřejnil, když prožijou všechno i to nepříjemné a potom řeknou děkuji ti za všechno, tak v tomhle je všechno. Nejenom ty krásné chvíle, i to odpuštění, co jsme tehdy si mysleli, že my máme pravdu, proč bychom poprosili odpuštění, proč bychom se omluvili, je to v tom. A v tom rituálu můžete poprosit odpuštění, ale ty tři body, co jsem říkal, když jsme byli v tomhle životě my a Alžbětko poprvé spolu a i s Diankou a s Diankou v tom studiu u vás, že funguje to i v noci. Každou noc můžu přivolat tu osobu vlevo od mé postele a je jedno, jestli je v těle, čili takzvaně žije, nebo není v těle, čili takzvaně zemřela, a stejně ji můžu poslat. Mám tě ráda, jaký seš, přijímám tě, jaký seš, odpouštím ti za všechno. Tam nepotřebuješ, aby ta duše odpustila tobě. Víš proč? Když ta duše už není v těle a nežije, řekněme to tak, jo, zemřela, ona je v lepším případě ve čtvrté dimenzi a už chápe souvislosti. Už chápe, proč jste si navzájem ubližovali, že to byla hra ega. Respektive to byl plán duše, že se rozvedete, že tě bude být, že tě bude týrat, psychotyranie bude na tebe dělat, bude tě být. Co když to byla dohoda mezi dušemi? Že ta duše ti poskytne právě tuhle zkušenost a ty se přesto budeš učit odpouštět. A nebo se naučíš si říct, tak poteď a ne dál. A stačilo a ukončíš to. Ale vždycky je to lekce. Když si uvědomíš, že je to vždycky lekce a ta stejná situace tě může naučit odpustit a navzdory situace se přece radovat z maličkosti, anebo nevycítíš tu správnou chvíli, kdy máš ukončit ten vztah a pokračuješ v tom a jeden z vás zemře. To se děje. Jo? Ten, který víc vysává toho druhého, ten jsou dvě možnosti a píšu to ve své další knize, která se bude jmenovat Svět slunečnice. A jak si říkám občas vtipně na nahrávkách mých, vyjde přesně včas a vyjde fakt přesně včas. Tam říkám dvě možnosti. Buď ukončí předčasně a zbytečně inkarnací ten slabší jedinec, kterého ty konflikty ubíjejí, a oslabuje mu to imunitu, alebo naopak ten nevědomější z těch dvou, který si bohužel vychutnává konflikt a vyvolává konflikt a vyžívá se v tom, protože po konfliktu se cítí silnější, spokojenější a radostnější, ten tady bude žít 85, 95 i 102 let proto, protože energie z těch konfliktů, které on vysává přes ty konflikty z té druhé osoby, ho tady udržují. Proč? Protože tma potřebuje konflikty. Tma potřebuje hněv, zlo, strach, nenávist, žárlivost, úmysl škodit. Tma z toho žije. A uvědomte si všichni, a já si to taky uvědomuju, že není tady jenom jeden Bůh, jak to některé náboženství tvrdí. To vůbec není tak. Jen ten jeden je tady pro ně. Ať si ho krmí svým strachem, nenávistí a žárlivostí a závistí a vším tím. Ale není tady jeden Bůh. Jsou tady ano bohové, které krmíme, když nenávidíme. Krmíme, když máme strach. Krmíme, když máme obavy. Krmíme, když vyvoláváme konflikty. Ale jsou tady bohové, které potřebují světlo. Oni žijí z toho, že se my těšíme, že se my radujeme z maličkosti, že se navzájem dotýkáme,
žijí z toho citu, který je nejsilnější z lásky mezi dvěma lidma, nebo mezi matkou a synem, anebo dcerou, anebo otcem. Rozumíte mi? Čili jsou tady bohové, kteří ano, potřebují světlo. A my je tady krmíme a živíme našima krásnýma pocitama. To je krásné. A vždycky je na nás, kterého Boha budeme krmit. Ano, teď už budou kritizovat, Štefan zase říká voloviny, je tady několik bohů a potom kdo je stvořil? No, vždyť stvořitel je stvořil. Má to ve své jméně. Jo? Je tady jeden, říkejme mu největší, nejsilnější, nejvšechno, který tady tohle stvořil. To je v pohodě. Ale stvořil i tmu, i světlo, proto, abychom na této planetě Zem se věděli správně rozhodnout, koho budeme krmit, komu věnujeme pozornost, čemu věnujeme pozornost. 90% přes den máme strach, obavy, protože telka nás krmí, že už zítra schytáme a pozítří už zemřeme na selhání srdce. OK, tak potom proč posloucháte zprávy? Vychutnáváte si strach? Vyžíváte se v tom? Jsou lidi, kteří ano. Koukají na horory a koukají na kriminoviny. To už je jaká volovina lidí. Nemáte dost krimi ve svém životě? Nemáte dost krimi ve svých rodinách, hádek? Nemáte dost krimi v práci, když vás buzeruje šéf, protože doma ho buzerovala žena a je zakomplexovaný, frustrovaný, potláčený a na vás si kompenzuje své komplexy? Nemáte dost krimi? Máte. Na co se na to koukáte ještě v telce? Vypněte telku, vypněte rádio. Koukejte se ven na modrou oblohu. Chtěl bych vás tady všechny teď mít, kde sedím. Sedím u svých kamarádů Petra a Lubky, s kterými jsme spolu psali knihu, oni to psali do počítače, tu první odkaz Slunečnice, v Tatrách. Díčovo modrá obloha, vysoké hory, z kterých září světlo, síla, majestát. A ty hory vám dávají sílu. A vy to máte taky v Čechách. Máte své kopce. Tak si je vychutnejte. A když vás nepustí von, lidi obdivujou, zapnou počítač, nebo iPhone, nebo laptop, nebo co všechno používají. A víte, co lidi obdivujou? Ten obrázek, který jim poskytne kybersvět. Bali, vodopády, někde daleko. A oni si myslí, jestli našetřím na dovolenou a korunka mě tam pustí a nechám se stokrát otestovat každé dva týdny a nechám do sebe natlačit to očkování a budu mít covidentitu. Víš, co je covidentita? Doteď jsme se snažili mít identitu, integritu a intimitu. No, tak to jsme ztratili. A jestli se necháme ukecat na očkování a na každé dva týdny testování, budeme mít covidentitu. A když budeme mít covidentitu a ty pasy, které si ovce budou myslet, že teď jsme uspokojení a zase můžeme letět na Bali, tak potom budeme šťastní. Proč? Podívejte se ven. Když jsou mraky, tak se jim poděkujte, že vám čistý vzduch. Když je modrá obloha, tak se jí poděkujte. Že je ještě modrá a ne úplně sivá. Takhle to je. Štefane, prosím tě, spousta lidí se snaží, pokud dostanou covid, řešit to i přírodními prostředky. Máš ty nějaký dobrý recepty, doporučení, bylinky, jak si pomoct i těmi přírodními věcmi? Samozřejmě. Já navzdory tomu, že jsem lékař, se bráním do poslední chvíle dát chemikálie lidem, a hodně let v podstatě od dětství dávám přírodní věci. To, co všeobecně znáte, ale stejně to řeknu, když už nás posloucháte, je všechno, co podporuje imunitu. Čili kozinec blanitý, šišiak bajkalský, echinacea, eleuterokokus. Co ještě je? Všechny tyhle věci. Potom ale, co já mám teď zkušenosti a už si skromnosti dovolte mi se s nima podělit, co nejlíp zabírá, je cistus. Cistus mediteriánsky se tomu říká, nebo cistus incanus. Ten zabrání korunce
aby destruovala, čili zabrání destrukci buněk v těle. Přímo zabrání i množení toho viru v bunkách a zabrání destrukci buněk. Potom je moc dobrý bázový čaj. Báza. I listy, i květy pít a taky to zabrání a regeneruje to buňky, aby nedošlo k té destrukci. Potom je moc dobrá dračí krev. V jakékoliv formě, někdo tomu říká Draximon. Smím říct konkrétní firmu. Co já už roky dávám, je energy.cz anebo energy.sk anebo i Diochi, je podobná firma. Nemám zkušenosti s Diochi, ale s energií mám zkušenosti. Dávám ty preparáty už přes 25 let. Tenhle pořad není teď reklama na ně a propagace, jenom odpovídám konkrétně, co je výborné u nich. Je grepofit kapky, grepofit drops. Když to začíná, když jenom škrábe trošku v nose a na průduškách a máte pocit tlaku na hrudi, tak okamžitě grepofit kapky, hoci 5x denně 12 kapek. K tomu přidat okamžitě ten cistus, mediteriánský, po jídle a moc dobré mají oni preparáty, které se jmenují imunosán. To jsou už kapsle. To se už dává, když už dojde ke komplikacím, zápalu plic a tak dále, ale vždycky zůstávejte u těch přírodních věcí, ano. Potom mají takové něco, co se jmenuje Vironal. U Diochi je to Bactevir. Opravdu nechci dělat reklamu, ať si lidi naťukají ty stránky a oni mají opravdu věci, které fungují a jsou přírodní. Potom všichni znáte lipový čaj, lipu. Jo? Usnadňuje pocení, vypuzuje virusy i bakterie z buněk a z těla a všechno, co je močopudné, abyste podpořili funkci ledvin a močového měchyře. A ještě moc dobré zkušenosti, a neříká to jenom Štefan, říkají to už vědci, je šťáva z granátového jablka. Vysloveně tyhle tři věci jsou na korunku ideální. Pít nalačnou šťávu z granátového jablka, potom si dát ten cistus a potom si dát třeba ten bázový čaj přes den. Dávejte si pozor ale na jednu věc. Ledviny potřebují fungovat, to ano. Ale nelejte do sebe jenom čaje. Protože ledviny potřebují vodu. Uvědomte si, když máte doma narozeninové párty, no teď už ne, protože se nemůžete shromažďovat, a pokazí se myčka. Jo? A je tam kopa masného nádoby. Čím budete umývat nádoby? Čajem? Šťávou? No ne, čistou vodou. Proč si myslíte, že vaše tělo nepotřebuje vodu? Minimum liter na 20 kg hmotnosti potřebuje tělo vodu. Všechno ostatní, jako jsou čaje, polévka, jakékoliv šťávy, mají být navíc. Dobře, budete sedět každou chvíli na toalete, a vypouště to jakoukoliv formou, ale promije vám to ledviny za prvé a za druhé dojde ke zředění krve, co chceme. Čili je milion těch přípravků, nevím, jestli teď se dá všechno vyjmenovat. A ještě rakitník třeba, výborná věc. Jo? Goji, šťáva z goji, výborná věc. Ale uvědomte si ještě něco. To všechno, co do sebe cpáme, nebo cpeme, sorry, a vychutnáváme si to nebo ne, protože všechno, co je horké, nám nechutí, přitom je to zdravé a je to správné, je jenom 5% toho, co nás opravdu udržuje u zdraví. Protože všechno, co sníme a vypijeme, je jenom 5% toho, abychom fungovali víceméně psychoemocionálně, fyzicky, mentálně a duchovně a duševně zdraví. My se můžeme cpát kozincem a šišiakem a granátovým jablkem a do sebe dračí krev a grepofit a vironal a všechny ty věci si dávejme. Ale uvědomme si nejdůležitější věc.
95% našeho zdraví v každém slova smyslu dělá i city. City. A neříká to jenom Štefan, už je to dokázané vědecky, že srdce jako takové má mnohem silnější vibrace na mnohem větší dálku než mozek a tělo. Čili můžeme my mluvit o EEG, čili elektroencefalogramu, který vykazuje vyzařování mozgu. Můžeme my měřit au těla, to je nic oproti tomu, co vyzařuje naše srdce. Dokáže vyzařovat na několik 100 metrů. Tohle si uvědomme. Jak můžeme chránit sebe a své blízké? Srdcem. Citma. Ale ne citma obavy, strach, hněv, beznaděj, nenávist, úmysl škodit, žárlivost, závist. Naopak, radosti. Radují se z toho, jak jsem už říkal, a bohužel opakuju se, ale budu se opakovat do té doby, když vy, všichni lidi, nezměníte co vám opakuju. Já se opakuju jen proto, že čekám, že lidstvo konečně se probere a nebudu se muset opakovat, protože udělají to, co je učí. Čili radosti, že ještě dýchám, že ještě mi žije máma, tatínek, děti, vnoučata. Těšte se z každé maličkosti konečně. A to je tě 95%, které nás udrží více méně ve zdraví. Dobře, jídlo dávejte pozor, takzvané bio, nebo od takzvaných farmářů, co je volovina, farmáři žili a žijou v Americe. Vy si říkejte gazdové, nebo nějak. Jo? Sedláci, to je krásný výraz. Sedí na zadku a stará se o zvířata a o pestování rostlin. Jo? To je sedlák. Jo? To je hezké, protože nesedí na zadku, právě že nesedí na zadku, ale stará se od 4 od rána až do 10 večer. To se mi líbí. A jedno slovo mi dovolí ještě, Alžbetka, lituju, že tě nenechám mluvit. Nechtěl jsem monolog. Sorry, ale poslední věc, která ze mě jde ven, jo, doslova se to tlačí na venek, a není to od snídaně, co se tlačí na venek, a něco jiného. Co se říká o Slovácích, Češích a vůbec o postsocialistických státech a lidech žijících v postsocialistických státech a vymlouvají se na to, že byl to i socialismus, museli jsme kupovat jenom žigulíky, trabanty a škodovky, jenom na Vánoce jsme měli arašidy, datle a banány a všechno byl podpultový tovar. OK, taky jsem to zažil. A oni se vymlouvají na to, že to v nich vyvolalo co? Závist, nepřejnost. Nepřeju tomu druhému, jaké má auto, jaký má vysoký dům. Po případě z ním musím soutěžit a postavit vedle o 5 cm vyšší dům. Víte, jak vám to ubližuje? Víte, že jo? Máte různé diagnózy. A vymlouváte se, že to je od vlády, od svokry, od ex-partnerky, od šéfa v práci. Ne. To je těch 95%, na co denně myslíte. A hlavně, jak se denně cítíte. Proč bychom se k závisti nemohli postavit takhle? Objekt mé závisti už dosáhl to, kde bych já jenom chtěl být. Co bych já jenom chtěl mít. Kolik bych já jenom chtěl mít. Co kdybych pozoroval, jak to dělá. A nemyslím teď podvody a černé peníze a kšefty. Všimnu si toho, kdo to dělá víceméně poctivě, no v tomto systému moc poctivě to nejde, ale víceméně poctivě, a navzdory tomu, že už má auto, má dům, se chová pořád humánně, lidsky, je milý, je empatický a je nápomocný jiným lidem. Pozor, ne na oko, chci mít jméno nadací, kterou podporuju, to je volovina. To je zase ego. Tiše pomáhá. Třeba jenom pochválí někoho. Třeba mu jenom pochválí účes. Nebo se k němu hezky ozve. Nebo mu řekne, jsi úžasný člověk.
si úžasný, výborně vypadáš, máš krásný hlas, máš krásný účes, si úžasný člověk. Víte, kteří jsou úbožáci? Ti, kteří si naplní plán své duše a na tlak svého okolí dělají něco, co nemají rádi. A neexistuje podradné povolání. Ani ten, co odváží směti, není podradné povolání. Není, protože vám odveze směti a odveze ho dobře, takže tam nezůstane to směti. A ten, kdo čistí toalety, to není nic podradného. Číšníci, co nám nosí jedlo a odnáší talíře, kdokoliv, nikdo nemá podradnou práci, pokud to dělá s radostí, s pokorou, s pocitem, dnes jsem pomohl lidem. Choc jen tím, že jsem se usmál na někoho. A nebo řekl někomu, jsi úžasný člověk. A nebo řekl někomu, mám tě rád, co já říkám pořád. A není to kliše, mám vás rád, že si myslíte. To není, že obdivujte mě, píšte mě, děkujte mě. Ne, ne, to by bylo ego. Já to tak fakt cítím. Kdyby každý jeden z nás tohle dělal, korunka tady nemá šanci. Nemá šanci. Ani nejagresivnější verze korunky, kde přidají ještě HIV a ptačí chřipku a prasečí a hovězí, všechno tam můžou přidat. Ale když budeme my, každý jeden z nás, se těšit z maličkosti, podpoříme si tím imunitu, budeme vyzařovat ze sebe radost a opravdovou lásku k těm blížným, ale i k neblížným. A ti, co do nás rýpou a postujou proti nám, ty budeme milovat ještě víc, abychom jim poslali světlo, aby nežili v tme a nakrmili ty bohy, které potřebují tmu. Korunka tady nemá ani šanci. A můžou nám sem pustit lepru, ebolu, mor, cokoliv se můžou pustit. Takhle to je. Čili nemyslíme jenom na těch 5%, co sníme, vypijeme a dýcháme, ale starejme se o své energetické tělo, éterické tělo, mentální tělo, astrální tělo a karmické tělo. Čistíme si to, co není vyčištěné. Napjaté, nedokončené, nedořešené, nepříjemné vztahy. My nemusíme, Alžbětko, jít za někým, kdo je nevědomý, žije v tmě, podporuje tmu a nenávidí nás navzdory všemu. My tam nemusíme zazvonit, zaklepat, protože schytáme ještě za ucho. Protože on chce žít ve tmě. Jemu to vyhovuje. On nechce pomoc. On se nechce probudit. Protože on ve svém světě je přesvědčen o své pravdě. A tu si bude držet, než ukončí inkarnaci. A v lepším případě, když ukončí inkarnaci, skončí ve čtvrté dimenzi a pochopí, co dělal nesprávně. V horším případě půjde do prvé dimenze, čemu vy říkáte a křesťané peklo, a tam si zažije své peklo. A možná se očistí. Ale my tam nemusíme zaklepat, nemusíme. Jenom se na ty lidi usmějme a pozdravme je, jak to dělám já. Já, ty, co sledujete mé přednášky, víte o mém sousedovi, kterého miluju moc a neprovokuju ho tím. A slyšel jsem, že už byl už i na policii, nahlásil mě, že ho spomínám v přednáškách. Nic jsem nespomněl. Není tam žádné jméno. Soused je soused. Mám jich milion v Tatrách. A pozdravím mu a usměju se na něj a on mi neodstráví. Víte, co je nejhezčí? Nečekejte, že vám odstráví. Nečekejte zpátky lásku. Dávejte to, co chcete dostat a budete navždy radostný a šťastný. Takhle to funguje. Neočekávejte zpátky nic. Jenom to dávejte. A syn tady byl v létě, můj syn, teď má 13 let v březnu. A když se to stalo opakovaně, že jsme mu oba pozdravili, on na nás podíval se moc zlomyselně a nenávistně a neodzdravil, se zeptal, už má Alzheimera, je dementní a nepamatuje se, kdo jsme, anebo nás tak nenávidí, že mu nestojíme za to, aby ozdravil. A řekl jsem synovi, ano, v tomhle pořadí, ale
Nečekej, že tě ozdraví. Ty jenom pozdrav a usměj se. Tohle je nejhezčí, tohle má smysl. Čili vždycky si můžete těma třema bodma, co jsem řekl na úvod třeba před 55 minutama, si sami vyčistit vztahy. Bez toho, že byste to udělali fyzicky. Protože se to vyrovná v energetickém světě. A tohle je krásné. Teď Bůh je ve vás, koho chcete poprosit o odpuštění. Ten člověk má v sobě Boha. Ale jestli si to neuvědomuje, že má v sobě Boha a jenom láska a odpuštění má smysl, tak to neočekávejte, ale odpušte mu vy. Tím pádem bude vyrovnáno a odpuštěno. A do toho 21. března je přesně takové postavení hvězd a planet, že je to ideální období. Klidné, dlouhé rozhovory plné lásky. A ten druhý se... Promiň. A ten druhý se může házet o zem a křičet na vás, jak to dělá doteď, ale jeden z vás, aspoň jeden z vás, kde jsou největší konflikty mezi sourozencama, mezi rodičema a dětma, mezi vnoučatama, kdekoliv, jeden z vás by měl být bdělý a uvědomělý a říct si, OK, co ti můžu pomoct? V čem ti můžu pomoct? A tohle by mělo zastavit i tu největší hádku, i toho nejnevědomějšího člověka. Tahle věta. Tam jste už na velice vysoké úrovni, když nehodíte na své ego, nechcete mít svou pravdu a řeknete si, tenhle vztah je důležitější pro mě a tohodle člověka chci nadále ve svém životě a je to důležitější než moje pravda. Čili ty měj svou pravdu, já mám svůj klid a pěstujme si vztah nadále. A nebo si řekne ne, nemluví ze mě ego, mluví ze mě léta ubolená duše, která už nemůže snést víc. Která už mému tělu vytvořila milion různých diagnóz. A tam si říct, mám tě ráda, jaký seš, přijímám tě, jaký seš, odpouštím ti, děkuji ti za všechno, co jsme spolu zažili. Spolu to už nefunguje. Rozlučme se a dejme si navzájem šanci, aby jsme byli s někým jiným nebo hod sami spokojenější než spolu. Proč to takhle neudělat, Alžbětko? Já s tím naprosto souhlasím. Měla bych na tebe ještě jednu otázku k tomuto tématu. A ještě jednu věc bych chtěla dodat. Zatměli jsme na cibuli a česnek a med. Pro mě to jsou ty nejlepší medicíny z našeho kraje. Cibuli určitě miluji. A křen. Křen je ten výborně antivirový. Křen je úžasný. Cibuli, česnek. A prosím tě, teď otázka. Často se mi lidi ptají a prosí mě, co mají dělat, když oni by chtěli být pozitivní, ale něco v nich je temného, negativního. Dám příklad. Paní mi volá a říká, co mám dělat sama se sebou. Nějak jsem nastavená a chtěla bych být laskavá, šťastná, obzvlášť v některých soukromých stazích. A místo toho ze mě vyjde něco ošklivého, negativního, kritika třeba. Takže místo toho, abych řekla, dejme tomu mé mamince nebo své dceři, mám tě ráda nebo jsi šikovná holka, tak já místo toho tu dceru zkritizuju nebo tu maminku zkritizuju. A mohl by si teda poradit lidem, kteří se sami se sebou perou a pere se jejich vědomí s jejich podvědomím, jejich minulost s přítomností. Co bys takovým lidem poradil, kteří by chtěli být lepší a moc jim to nejde? Něco v nich jim našeptává něco nehezkého, negativního. Rozumíš mi? Rozumím, ano, chápu tě. O co víc chceme být pozitivní, odpouštějící, milí, jemný, pozorný k ostatním, o co víc to chceme a o co víc bojujeme proti opaku, čili odsuzuju si za to, že jsem zase řekl někomu, že jsi magor, asi takový a takový a kritizoval jsem a nechci být takový,
tak o to víc budú takoví. Protože čemu věnuješ pozornost a hlavně city a co nejvíc odsuzuješ, to podporuješ, to krmíš a to v tobě bude růst. Co to znamená v praxi? Stojí proti mně kdokoliv, máma, dítě, kdokoliv a já vím, že u každého setkání to iskří a nerozumíme si, ubližujeme si a už opět minut si vyčítám, na co jsem sem chodil. Na co já tohle potřebuji. Mohl jsem napsat SMS-ku. Jo? A nebo žijeme spolu v jedné domácnosti a od rána do večera v kuse jeden toho druhého rýpe a provokuje. Dobře. Uvědomím si, zase jsem řekl něco, co jsem nechtěla říct, alebo nechtěl říct. Okamžitě si za to odpustím sobě, hoci jen myslí, nemusím to říct hlasitě, odpuštím si za to. Uvědomuji si, zase jsem reagoval nesprávně. A v té chvíli se omluvím hned té osobě. A řeknu jí, víš, že tě mám ráda, nechápu, co to mezi náma všechno je, ale moc mě mrzí, když tohle říkám, nebo se takhle k tobě chovám. Pracujeme na tom oba, abychom to vylepšili. Ale první moment je ten, že nezlobím se na sebe a neodsuzuju sebe za to, že jsem zase něco řekl nebo vybouchl nebo zase jsem ublížil. Protože když to udělám, tak tomu k té energii hněvu přidám ještě energii špatného svědomí a výčitek svědomí. A to všechno jsou tmavé, těžké, černé, studené energie. Čili nekrmme to dál v sobě a ve svém okolí, ale okamžitě si to odpustme. A řekneme hned té osobě, sorry, mrzí mě to, vidíš, zase to ze mě vyšlo. Abych tě trošku usmál. Bohužel si řekneme, že moc lidí, hodně lidí, má hormonální poruchy přes štítnou žlázu. A když koliše funkce štítné žlázy, tak když je dole, čili hypofunkce, podfunkce, dělá nás to unavenými, vyčerpanými tak, že nemáme energii chovat se tak, jako kdybychom se chtěli chovat a vybuchujeme. Protože už nemůžeme, už nemáme energii se ovládat. Potom ta štítna skočí do nadfunkce a proto vybuchujeme, protože z nadfunkce jsme nervózní, podráždění, neklidní a nepokojní. Čili vždycky budeme vybuchovat, protože ta štítna nefunguje. Tohle ale posune funkci celého hormonálního systému. Posune to funkci našich nadledvin. A nadledviny budou produkovat zbytečně moc adrenalinu a katecholaminu do krve. Zase budeme vybuchovat. Čili to není výmluva říct si za prvé. Nezapomínejme, že 1986 tady byl Černobyl. To se i rýmuje. Byl Černobyl. Jo? Nestraším zase lidi. Nechci, abyste měli strach. Ježišmarja, už jsem žil. I já jsem žil. A jsem tady. Jo? Dokonce jsem natíral venku plot mému otcovi na zahradě. Čili jsem byl tak ozářen, že co když proto mám tolik energie teď. Ne, dělal si plču. Ale uvědomě si tohle. Byl tady Černobyl a ty postsocialistické státy byly pořádně ozářeny. A když neměli dostatek hladiny jodu v těle a ve štítné žláze, tak schytali. Za druhé, hlavně ve městech, víte, kolik se spláchne přes exkrementy antibiotik, hormonu, hormonální terapie, chemoterapie, chemie, kterýma čistíme toaletu, kolik se spláchne do vody těchto věcí. Miliony ton těchto věcí. Opravdu věříte tomu, že Matka Zem ještě může tohle všechno čistit? A čističky vod to stíhají? Ne. My to bohužel, pokud nemáme pramen někde a ti, co máte, si dejte ruce spolu a buďte vděční stvořiteli, že máte možnost někam na vesnici anebo i ve městě chodit na pramen, který vyvírá ze země a tam se napít a to si dávat do lahví. Ale co s těma, co nemají?
dobře, kupujete si čističky vody, OK, kupte si, pomůže vám to psychicky, možná i fyzicky to čistí něco. Ale vírusy, bakterie, hormony to nevyčistí. Čili my to pijeme. Čili my si uvědomíme, že i tou vodou si kazíme hormonální systém. A když nefunguje hormonální systém a nefungují nadledviny, nemůžou fungovat ani ledviny pořádně, čili nám ubývají energie, ubývají nám síly. Když tohle bychom vysvětlili té osobě, které jsme zase něco řekli, víš, nejenom nemám dobrý den a bolí mě hlava, ale štítná mi nefunguje, nadledy nefungují, opravdu mě to mrzí, lituji, jsem z toho smutný, vyčítám si to. Podle mé filozofie není správné někomu říct, promiň mi to, odpust mi to, protože to je příkaz. A příkaz jsou zase tmavé, černé, těžké energie. Nepřikazujme lidem, co by měli dělat. Dejme jim jejich svobodu, aby se sami rozhodli podle pocitu, ne podle rozumu a ega, co by chtěli dělat. Co kdybychom si vyměnili třeba jenom slovník a řekli, lituji, mrzí mě to opravdu, nevím, jaké je na to slovo ještě bez příkazu, lituji, mrzí mě to, nechtěl jsem. Nepřikazujme lidem, odpust mi to, promiň mi to. Proč? Ať se sám rozhodne. A neočekávejme, že nám to odpustí. Takhle by se mohli řešit konflikty v rodinách, ale i v práci a kdekoliv. Zeptat se toho člověka třeba, ale to už je trošku provokace. Jednou se mi to stalo. Byl jsem hodně let s jednou ženou v jedné domácnosti a tam už fakt byly konflikty, ale že každé 2 hodiny. A opravdu jsem se nad sebou zamýšlel, co dělám nesprávně, co říkám nesprávně, co pro Boha můžu udělat, abych uchoval ten vztah. A v nejhorším, když byla v největším amoku, jsem se jí zeptal. Tohle si ty, taková chceš být? Tohle trošku vědomého člověka a dobromyslného a dobrotivého Alžbětko musí zastavit. A mně je těžké zaskočit, ale ta osoba řekla, ano, tohle jsem já, taková chci být a taková budu. Sorry. Opustil jsem tu domácnost. S láskou. Ne v něvu, odpustil jsem, poděkoval jsem, všechno jsem jí nechal, ber si dům, ber si všechno a vrátil jsem se zpátky do Tater. Jsou situace a lidi, Alžbětko, kteří jsou, není to kritika, a všechno, co jsem řekl, může být vymyslené, čili nemůže mi dát ta osoba na soud kvůli tomu. Neřekl jsem jméno, neřekl jsem nic, jo, jsem pod ochranou právní, ale jsou lidi a situace, kde to zajde už tak daleko a jsou tak hluboce ve své tmě, že už nechtějí vidět světlo a nechtějí jít do světla a nechtějí už ten vztah a chtějí vás vypudit z toho vztahu a domácnosti. A tam poslouchejte svou duši, která vám říká, ale ne ego, svou duši, která vám říká, ne, dál už ne. A tam je správné to ukončit. A opravdu raději být sám, a vytvořit si doma takovou atmosféru, jakou chcete, než nechat se doslova toxikovat, zatoxikovat takovou osobou a jejíma energiema. Protože, to jsem nevymyslel já, ale moc se mi líbí ta věta, hněv, zuřivost, úmysl škodit, je jakoby vy jste vypili jed, a očekávali, že objekt vašeho hněvu zemře. No nezemře. Nebo možná zemře od vašeho hněvu, ale pomaleji než přes ten jed. Nebo ta buddhistická moudrost. A dovol mi, že ji vzpomenu. Když kráva nebo láma pije vodu z čistého tibetského pramene nebo z čisté tibetské řeky, která stéká z toho sněhu, z vysokých tibetských hor. A na druhé straně z té stejné řeky pije zmije nebo had, pijou stejnou vodu, mají stejný zdroj.
Ale kráva z toho vytvoří mléko, nebo i ta láma, a had z toho vytvoří jed. Čili já můžu žít s někým v jedné domácnosti. Můžu na sobě pracovat. A máme stejné možnosti. Žijeme v jedné domácnosti, jíme jednu stravu, pijeme jednu vodu. Někdy jsme měli záměr zůstat spolu na věky. A oba jsme měli ten záměr, možná jsme byli zamilovaní v tom lepším případě, v tom horším šlo o peníze, majetek a mamon. I takové případy vidím v ordinaci a ve svém životě. Čili máme rovnaké šance, stejné šance, ale jeden z toho vytvoří mléko, které bude krmit děti, krmit malou krávičku, šířit dál takzvané dobro a radost, a ten druhý z toho vytvoří jed. Tam už nemáte co dělat. A už vůbec ne v blízkosti toho hada. Vždycky vás bude vysávat. Vždycky vás bude vysávat a v lepším případě, teda v horším případě vás stáhne k sobě. A vy začnete vytvářet taký jed z toho istého zdroje. Pokazí vám to auru, pokazí vám to vibrace, a klesnete do tmy a ani se nenazdáte a se začnete chovat úplně stejně, a to je odpověď na tu otázku tu tvou, úplně stejně, budete používat stejná slova, budete mít stejné reakce jako ta osoba. Někdy mi můj dobrý kámoš dávno řekl, bráško, teď budu slovenský, bráško, ak ťa zatvoria medzi bláznou do bláznica na mesiac, a predtým si bol úplne zdravý a normálny, o mesiac teba bude taký istý blázon, ako sú v tom blázinci. A funguje ve vztahu. V lepším prípade ten uviedomilejší, bez nátlaku a bez vnucovaní, pekne táhne toho druhého sebou nahoru. V horším prípade ten druhý tak otráví toho viedomnejšího, že chudák už nemá dosť energie se držať své výšky. A to tibe padne do pekla. Doslova do pekla. A potom si tí lidi vytvářejí ze života peklo. A jenom čekají, který zemře dřív, aby zdědil potom druhém. Jestli je co zdědit. Jo? A sem by sme, Alžbětko, jako duše nikdy neměli dospět. To je úplně špatná cesta. Štefane, chtěla bych se zeptat k tomu tématu ještě na jednu věc. Často se mě lidi ptají, co mají dělat se sebou, když žiju ve vztahu, kde je třeba ten partner dominantnější, ne-li despotický, a oni nemají odvahu, sílu, energii být sami sebou. Vzepřít se tomu člověku a říct a dost. Já jsem úplně jinak na tom, prostě jsem jiná, jinak nastavená, tohle si vlastně myslím, takhle bych chtěla žít. Prostě, co by si radil lidem, kteří vlastně se bojí být sami sebou, potlačují sami sebe a v podstatě říkají úplně něco jiného, než si myslí a než cítí? No zaprvé je to velice promarněná inkarnace. Protože z různého důvodu, třeba i finančního, on je živý, nemají kam jít, nemají peníze na jiný byt, čili nemůžou odejít. Mám takových případů hodně v ordinaci, že ta žena, většinou žena, si nemůže dovolit opustit tu společnou domácnost, protože se starala o děti, nemá důchod, nemá příjem, a opravdu ten takzvaný chlap, protože chlap by tohle nedělal, jenom osoba s mužským pohlavím by tohle dělala, ten tak chlap zneužije tu situaci. Jsme v kontaktu? Přestal jsem tě úplně slyšet. Já ti slyším dobře. Teď. OK, jo, sorry. Dobře. Takže pokračuju. Slyším tě dobře. Opravdový muž a chlap by nikdy nezneužil situaci a nevyčítal té ženě denně, já tě živím, v mém domě žiješ, v mém bytě žiješ a budeš se chovat, jako chceš. Začněme takhle. Čili do těchto vztahů bychom neměli vběhnout a měli bychom si dopředu všímat,
ty reakce toho budoucího partnera. Ale řekněme si, že už jsme v této situaci. Zaprvé bych to vyrovnával každou noc, vím, že se opakuju, energeticky. Čili neřešil bych to verbálně, jak to se mnou mluvíš, toho si nezasloužím. Protože to nepomůže. Tyhle lidi vám řeknou, a to jsem slyšel taky v té domácnosti, když jsem se zeptal, já s tebou mluvím slušně a úctivě a hezky a jemně. Proč se mnou takhle mluvíš? Mluvím s tebou tak, jak si to zasloužíš. Tak tam končí píseň. Jo? Čili já jsem to zažil na vlastném těle, nelitujte mě, jenom možná, kdybych tohle nikdy nezažil, bych nikdy nenapsal tu knihu, která teď pomáhá kopu lidem a tu novou knihu, kterou teď dokončuju. Ale pojďme zpátky. Nejdřív bych to vyrovnával energeticky, ne verbálně. Každou noc je jedno, kde ta osoba leží. Vpravo ode mě, vlevo ode mě, jestli je to partner, takzvaný partner, protože partner by se takhle nechoval. Představil bych si toho takzvaného partnera, že stojí vlevo od mě postele, vím, že se opakuju, ale vydám na otázku a poslala bych mu, víš co, si despotický magor, diktátor, ale mám tě ráda, jaký seš, přijímám tě, jaký seš, odpouštím tě. A u toho konfliktu, když takhle by se mnou mluvil, velice tichým hlasem bych se ho zeptal, mohla jsem se až takhle pomýlit, že s takovýmhle člověkem jsem chtěla žít? Já si myslím, že ne. Řekni mi, co tě nejvíc trápí? Čím ti můžu pomoct? Já ti tak ráda pomůžu. Cokoliv. Máš milenku a vyhodila tě. Nevadí. Pokecejme o tom. Já ti dám psychoterapii. Musíte šéf. Máš nemocnou prostatu. Tlačíte močový měchýř. Pojďme to řešit. V každém případě bych se snažil tomu člověku nějak pomoct. V extrémním případu bych si řekl, OK, teď to já vidím jako despotický manipulativní diktátor. Co když na začátku vztahu jsem právě toho na ně milovala? Že viděl, co chce, kam jdeme do kina, kam jdeme potom, co budeme jíst a zdál jsem být sebevědomý. A to sebevědomí jsem na ně milovala. Co když to je takhle? Čili nedělám si prču, jestli nemám možnost odejít nijak, nikam. Za mámou zpátky, za ségrou, za nikam. A musím být s takovýmhle člověkem v jedném prostoru a čase, tak najdu na něm něco, co ještě mi pořád vyhovuje. A když na mě zve, křičí a vnucuje mi své názory, tak koukám se mu do očí, nebo radši ne, do očí ne, do třetí čakry a posílám mu v kuse v hlavě, mám tě ráda, jaký seš, přijímám tě, jaký seš, odpouštím ti za všechno. A když má světlé chvilky takovýhle despota, psychopat, řekněme si, že tohle je jedno z psychopatických znaků a tím nikoho neurážím, jsem lékař, dělal jsem z toho státnice z psychologie a psychiatrie, tak počkám si na světlou chvíli, že je trošku milší než jindy. Trošku jemnější ke mně než jindy a tehdy mu řeknu jemným hlasem, víš, já jsem na tobě obdivoval, že víš, co chceš a jak to dosáhnout, ale zamysli se nad tím, jestli mě to trošku neobližuje. Já mám taky plán své duše. Já bych chtěl tady červený květ a ne žlutý jako ty. Nebo tuhle zeď bych chtěl modrou a ne zelenou. Nemohli bychom najít společné řešení. Ale nikdy to nedělejte, když je ten člověk v amoku. To bude jen větší konflikt a možná, že i výmění zámek a vyhodí vás domů. Takový lid byl schopný a udělají to. Už když jste s ním rok, dva, pět, 20 let, vždy uznáte jeho reakce a znáte jeho nálady a dokážete trochu odhadnout, OK, dnes jemným hlasem, bez hněvu, nenávisti v hlase, opravdu jemným hláskem
můžeme si o tom promluvit. Tohle bych já dělal. Ale zase jsme tam, kde jsme byli. Neočekávejte výsledek. Jenom to udělejte. A pozorujte, co se změní. Ale než to uděláte, mu vyzařujte tohle. Mám tě ráda, přijímám tě, pouštím tě, vyzařujte mu 100 000krát denně a v noci, aby se to vyrovnalo energeticky. Často v tom vztahu ten druhý se má právě naučit toho sebevědomí, nebo prostě inspirovat se jeho, dejme tomu, přehnaným sebevědomí. Zažila jsem dokonce i vztah, kdy ten člověk se od toho despoty učil sebevědomí a dokázal to, že jsem stál do budoucna relativně rovnocenným partnerem. On nebyl tak extrémně despotický, ale byl dost dominantní. Ale to je téměř výjimka. Takže říkáš... Druhý pohled. Ano? Až Bětko. Ano. Jenom, promiň, skočil jsem ti do reči. Druhý pohled na věc je tahle. Je tenhle. Takovýhle pohled. Všímám si, co mě na něm nejvíc dráždí. A zeptám se, když mě to takhle štve a takhle trápí, nemám to taky v sobě? Chod si skrytě. A začnu na tom pracovat já. Mm-hmm. To za prvé. Za druhé, řeknu si, dobře, tak tenhle člověk si myslí, že je mistr světa. On všechno ví nejlíp, on se ve všem vyzná, on je Bůh na téhle planetě Zem. Ale navzdory tomu nemá kamarády, nefungují mu vztahy, s celým světem je pohádaný, tak si řeknu, všimnu si, jak se nemám chovat, aby takhle nedopadl. Čili všimnu si, proč mu lidi nezvedají telefon, proč ho nezvou už na to, proč on nadává na celý svět a jenom on je nejlepší. Které jsou ty charakterové znaky a chování a gestikulace a tón, který já se naučím nikdy v životě nepoužívat, abych se nechoval jako tahle osoba. A řeknu si, je to můj mistr, velkněz, je to můj mistr, který mě učí, do jaké nesprávné reakce nemám jít v tomhle životě. I takhle to můžeme pojmout. Určitě. A taky to můžeme... Dám tam ještě i vděku. Ano. Já mu děkuji, že mě učí, jak se nemám chovat. A potom se to celé energeticky obrátí. Otočí se to. Určitě. Moc děkujeme. Možná na závěr bych měla ještě jednu otázku. Nebo ještě jeden problém, kterého jsem si v poslední době všimla. Lidi spolu teď více často jsou než předtím, před tvojí korunkou, jak říkáš. Takže víc než před covidem. A zjišťují, že si navzájem lezou na nervy a že nevědí, jak to řešit. Čili jsou k sobě možná víc kritičtí než před covidem, vadí si navzájem a spousta věcí prostě řeší zbytečně, samozřejmě z určitého pohledu zbytečně. Co bys jim poradil, jak spolu vydržet v jedné místnosti nebo v malém prostoru tolik času? Jak to překonat? Jak to zpracovat? Aby spolu byli rádi, neinklinovali k té kritice a k tomu, že si navzájem prostě nevyhovují a vadí. Tak to je poslední taktika otázka. Míru. Mm-hmm. Taktika míru. To jsem nevymyslel já. To je staré čínské bojové umění. Jak nebojovat a nastolit mír. Říct si, máš svých 10 minut, kdy já budu úplně sticha, a cokoliv řekneš, nebudu se bránit, neskočím ti do řeči. Řekni mi, co si na mě vůbec nevážíš. Proč si tak naštvaný na mě a už si mě nevážíš? Někdy jsme měli vztah, někdy jsme se milovali. Co je ve mně to, kvůli čemu si mě už nevážíš? A být ticha. Těch 10 minut je jenom jeho.
a ať říká, co chce, neozvu se. Pozorně ho poslouchám, cítím se do něj a jsem sticha. Vyspíme se na to, v jakékoliv náladě, ale ne ve hněvu. Zamyslím se nad tím noci, nacítím to a druhý den já mám svých 10 minut a já mu taky řeknu, co je to, co mě, ta jeho na mě až tak dráždí, že už v jednom prostoru a čase jsme se začali nenávidět. Ale on taky nemůže kecat. A tohle udělat třeba 10 minut každý den. A najít kompromis. Teď půl hodiny medituju. Prosím, neklep mi tady, nechoď mi tady, je to má půl hodina. I ty si řekni, co tebe udělá, tobě udělá dobře, co tě uklidní, co tě uspokojí, z čeho budeš šťastnější. A takhle hezky, bez nenávisti v hlase, bez nenávisti v očích a bez toho, že bych vyzažoval nenávist, nastolit jakž takž mír mezi náma. Tohle funguje, Alžbětko, tisíce let. 10 minut je hodně dlouho. 10 minut je hodně dlouho poslouchat někoho, co vás čítá to, co vás strašně uráží, bolí, protože si myslíte, že to vůbec není tak. Ta osoba se mýlí. Ale nesmíš se ozvat, Alžbětko. Nesmíš se ozvat. Máš to přijmout tak, jak to on vidí. Protože v jeho světě on má svou pravdu. OK, zítra budu mít 10 minut svou pravdu. On se taky nesmí ozvat. A potom si dáme společný 10 minut. A napíšeš si, v tomhle bodu s tebou nesouhlasím. Pozor, neříkám, že nemáš pravdu. Nesouhlasit a nemít pravdu jsou dvě různé věci. Jo? Já nemusím souhlasit, ale on může mít svou pravdu. A já mu takticky nevybito, nemanipulativně, takticky ponechám svou pravdu. A řeknu, že nesouhlasím s tebou, ale budu o tom přemýšlet. Tohle je cesta, Alžbětko. Je 10 velmi minut, moudré. 10 minut. Ano. Tohle by ty lidi měli provozovat, protože já řekl jsem před hodinou a něco, že korunka a štítná žláza opravdu ovlivňuje city. Ovlivňuje reakce. Dělá nás podrážděnýma. Ano. A nebo si říct už úplný kompromis. A měl jsem to včera v ordinaci. Že už nemají nic společného. Až nemají společný postel. Ale žijou v jedné domácnosti. A hezky si nakrájí jídlo v tichosti. Hezky si každý dělá své v té tichosti, ale už není mezi nima napětí, protože si zvykli situaci a přijali. Čili můžeme si říct i tohle jako poslední kompromis. Dobře, ty mě nenávidíš kvůli něčemu, já tě nenávidím kvůli něčemu, ale nemáme kam jít, tak nastavme si atmosféru co nejvíc milou a jemnou a řekněme vzájem, tobě tohle dělá dobře, já to toleruju. Mně tohle dělá dobře, já to toleruju. Ale neurážejme se už vzájemně. Tak potom buďme radši sticha. Ale ne to ticho, tam prasa a vybojí. Sticha. Já pozoruju své dýchání, ty pozoruj své srdce, anebo pozoruj své trávení a budeme sticha. Tohle je tedy. Jo, těch 10 minut je jako, když se doma řádně uklidíš. Prostě, že ten vztah se nějakým způsobem uklidí, vyčistí. To je vyčistíme si třeba i ten dům, i ten byt. Protože si vědomme, že pokud nám bordel ráží v bytu a naházané věci, ty energie tam nemůžou proudit, čili i ten vztah nemůže proudit správným směrem. Čili to jsem taky neřekl já, ale Kristus, který řekl, jak nahoře, tak dole, jak uvnitř, tak navenek. Ale platí to i opačně. Jak navenek, uvnitř. A učím to lidi. Když jste pořád nespokojení, podrážděni, udělejte si pořádek v bytě. Užte si knihy, CDčka, cokoliv máte, uklidte si a potom pozorujte, jaký to bude mít na vás vliv.
Čili já vím, že říkám, že vnitro je nejdůležitější, ale ten vnějšek na nás má vliv. A to, co když uklidíme svůj prostor a bude to na nás blahodárný vliv na naše pocity. Funguje to. Dělejte to. Ano, výborně to funguje. A taky ten prostor si vyčistit od zbytečných věcí. To je jako, když máme v sobě bloky a ty bloky taky z těch se zbavíme, které už nepotřebujeme. Ano. Od zbytečných, ano, přebytečných věcí. Člověk potřebuje k životu, ano, velmi málo. Víš? Třeba i nebyl člověka, aby tě trošku usmál. Ale to už je extrém, jo? Jo. Milý Štefane, já jsem si s tebou moc ráda popovídala. Děkujeme ti za tvá moudrá slova, za tvoje životní názory a budu se těšit příště a já věřím tomu, že teď jsme našli spolu komunikační cestu, tak my tě zase moc rádi brzo pozveme, jo? Děkuji moc. Na povídání, na všechno. Miluji vás víc, než si myslíte všechny, nejen odiju, úplně všechny, co to poslouchají. A šířme tohle světlo a dělejme všechno, co jsme teď řekli a říkáme vždycky a kdyby říká, co vám pomáhá, tak, abychom se my všichni už nemuseli opakovat, protože lidi to začnou praktizovat a potom budeme říkat něco jiného. Když už udělají to, co mám dělat, vždycky něco tady bude. Vždycky přijde situace, že budeme mít nějakou úlohu a budeme mít nějakou životní situaci. Ale když tohle si můžeme odfajknout, jemnost, milost, tolerance a něha naučené, praktizované v praxi, ne blá, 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 ale v praxi, tak přijde něco jiného a budeme se učit něco jiného. Ale i to s úsměvem a s radostí. Mám vás radši, než si myslíte, a děkuji za vaši důvěru, že mě tam chcete. Děkuji za vaše city ze srdce a těším se na příště. My taky a taky tě máme moc rádi. I naši diváci. Měj se krásně. Ahoj. Vy taky. Scházíte mi. A ty nám. Ahoj.